část rozbalování balíčku z Temu. Teďkon tady mám něco jako fen, ale je to 7 v jednom. Je to 7 v jednom, je to v nádherné krabici. A jsem na to mega zvědavá, jdeme se podívat dovnitř. Jako halo. Tohle je úplně božský. Rukavice. Asi, aby se člověk nepopálil, nechápu, nevím. Spousta nástavců, ale samo o sobě to vypadá opravdu nádherně. Ježiš, jsem něco udělala. Wow, ty diamantíky? No vypadá to fakt pěkně. Já mám teda opravdu už asi 7 nebo 8 let starý fén na vlasy. Takže jsem opravdu strašně moc ráda, že vyzkoušet něco novýho. A třeba někdy bychom společně mohli něco vyzkoušet s vlasama. Teď ne, teď mám cupánky. To je kulma. Jako je tady toho fakt spousta. Jsem na to zase samozřejmě hrozně moc zvědavá. A mám taky pro vás zase nějaký kódík, jo? Je to kód DZC 8982 a je slevněný z 1347 korun na 673. Zase pro nové uživatele s tím kódem, jo? Nezapomeňte na to. No a já už se těším, až to vyzkouším.